Sobotní ráno 8. března přineslo do hůr nevlídný mráz. Ale sluníčko se nakonec prosadilo, takže masopustní koleda mohla začít. V sále místního hostince se koledníci převlékli do kostýmů a proběhla i jakási zkouška na průvod. I hudebníci z kapely rozehřáli své nástroje. Nejdřív bylo potřeba zdvořile požádat o kolední povolení. Průvod tedy zamířil k obecnímu úřadu. Starostka obce paní Magdaléna Kubínová-Ševelková koledu povolila. Na řadu přišel přípitek a píseň Tahůrecká náves. Při koledě se nesmí zapomenout ani na krátkou pietní zastávku u kapličky na návsi. Zde je zvykem vzdát čest generacím předků. Pak už začali, jako obvykle, koledníci obcházet jednotlivá stavení. Hospodyně připravili pohoštění všeho druhu, hospodáři častovali účastníky štamprlátky domácích pálenek. Paní starostko, kolik podle vašeho odhadu udělají koledníci dnes v hůrách koleček? Tak máme 200 čísel popisných, přes 500 obyvatel, já předpokládám, že 150 koleček to určitě bude. A myslím si, že koledníci za ten den ujdou minimálně 20 kilometrů si našlapou, takže je to velice náročné. Koleda nebude jenom v hůrách, kam ještě půjdete? Tak koledníci chodí do Adamova, chodí do části Rudolfova, který vlastně sousedí s Adamovem, a to je vlastně všechno. A mají to na celý den, tu koledu. K masopustní koledě patří i tanec po každém koledním kolečku. Na dvoře u pekárků měli pro tanečníky dokonce pódium. Hůrečtí měli sebou i pojízdné občerstvení. Stále funkční traktor Zetor je dnes již veteránem. Jeho rok výroby je 1967. Díky dobré údržbě je ale stále v provozu. A tak snadno uveze valník se soudkem piva a pípou. Při koledě totiž často vyschne. Obec Hůry, součást mikroregionu Budějovicko-Sever, patří mezi obce, kde se masopustní zvyky udržují odjakživa. Pane Klímo, vy jste zdejší hůrecký pamětník. Pokolikáte už masopust jdete? No tak letos chodíme po 46. protože jsme začali v roce 69, to jsem akorát skončil vojenskou základní službu a založil to tady nějaký pan Bohuslav Kubů. No a jelikož už není mezi náma, tak jsem mu slíbil, když jsem se s ním loučil za Otylii, takže to po něm převezmu, a tak to dodržuju a už je to přes 25 let, co to za něj vedu. A sluníčko nezradilo. Svítilo a hřálo hůrecké koledníky celé dopoledne i odpoledne. Koledovalo se až do 16. hodiny.